Jak jsem nakousl v posledním videu, kde jsme se podívali na rameno, sluchátka a streamovací lomeno nahrávací kartu, lomeno pudíček, lomeno všechno, ta věc byla úžasná. Tak dneska tady máme dva mikrofony. Jedno je Rode NT1 páté generace, druhý je Rode PodMic USB. PodMic už můžete znát, teďka má dodatek USB, a to z jednoho prostého důvodu. Krásně tím nakousnu to, co je speciální na těchto mikrofonech, a to, že mají Dual Connect. Jde o to, že tyhle mikrofony a u toho kondenzátorového, je to největší bizár, se dají připojit jak pomocí USB-C kabelu, tak pomocí XLR kabelu, který máme tadyhle, a ten dostanete v balení mimochodem, tohle ten obrovský, dlouhý, červený, krásný kabel. Začal bych tím, že jsou to drahé mikrofony, jsou to profesionální mikrofony, a jakmile dopovídám o tom, co ty mikrofony umějí a neumějí, tak se přesuneme k počítači, ještě si poslechneme, jak zní jak na připojení přes USB, tak XLR konektor, protože, jak už jsem říkal, oba dva se dají připojit oběma způsoby. Jsou to profesionální mikrofony, jsou drahé, pod mic USB stojí něco okolo 5000, 5200, ten NT jedna páté generace stojí 7000 korun. Je podstatný říct, že to jsou charakteristicky úplně odlišné mikrofony, každý na úplně jiném konci. Tohle je dynamický mikrofon, tohle je kondenzátorový mikrofon. Liší se v tom, jak dokážou outputovat audio, jak převádějí kmity a zvuk na elektrický signál, když to tak hloupě řeknu. U toho kondenzátorového mikrofonu je nejpodstatnější to, že je velice, ale velice citlivý. Proto pokud byste ho používali právě třeba na podcasty nebo nějaký streamování a podobně, což nevím, jestli je úplně ideální, tak musíte mít perfektně odlučněnou místnost, nesmíte mít ozvěnu. Třeba pokud mě teďka posloucháte skrz ty naše klopáky, tak tahle ta místnost v základu má docela ozvěnu, ale vzhledem k tomu, že mluvím, jak mluvím, a vzhledem k té charakteristice toho mikrofonu, tak není tak znatelná, nemusíme to tolik upravovat. Tady opravdu, když to poslechnete, tak uslyšíte ozvěnu v pozadí v místnosti, uslyšíte, jak hybu prstama, cvakám, dělám nějaký šusty a tak dále. Je to opravdu citlivý mikrofon, nahrává se na to většinou jemnější audio, nějaký brnkání na kytárku, zpívání a tak dále. Ale musím říct, že zní zatraceně dobře, pokud ho píchnete do zvukové karty, pustíte 48V fantomové napájení a mluvíte do toho jenom. Prostě ten poslech je potom velice pěkný. Naproti tomu Rode PodMic USB je mikrofon, který je dynamický, co znamená, že potřebujete větší ránu zvuku, respektive větší ránu zvuku zvládne, ale musíte do něj trošku víc jako nahlas mluvit. Záleží na tom, jak si to nastavíte, ale nebere už tolik tu ozvěnu, víc vám odpustí, pokud byste do toho chtěli vyloženě jako křičet nebo měli ozvěnu v místnosti nebo se dělo něco okolo, těch ruchů nebere tolik. Ideálně je potom třeba právě na podcasty a podobně, protože krásně bude brát jenom vás a neuslyšíte tolik toho kolegu vedle vás, což je taky naprostá paráda. A jak už jsem říkal, oba dva, pokud si ho odmontujeme tady z tohohle setu, který mimochodem dostanete v balení. Ten mikrofon přichází tady s pavučinou, aby se krásně odperoval a odhlučnil, protože přenáší jakýkoliv ruchy. Dostanete i tadyhle popfiltřík, který funguje naprosto fantasticky. Když už jsme u toho, tak dostanete i USB-C kabel, který ve spod tady dole máte takový multifunkční port. Nacpete ho tam okolo těch XLR protíků a cvaknete a máte ho uvnitř. A nebo to jde přes USBčko, tak ale dostanete v balení právě i tady XLR konektor, respektive XLR kabel, který je dostatečně dlouhý. Já typu něco okolo třeba i 5 metrů, tady v popiskách to uvidíte teďka, cvak, máte to klasicky připojený. Dostanete i takovouhle kapsičku, aby se vám s tím něco nestalo. Dostanete tenhle ten blue ring, který se dá nasadit okolo toho XLR kabelu, pokud by se uvnitř kvrndlal a nějak hejbal, tak aby se tomu jako nedocházelo. Na tomhle je opravdu největší bizár, že to utáhne i to USBčko. Ta kvalita toho zvuku je překvapivě stejná v obou případech, a to i přes to USBčko, i přes ten XLR konektor. To si za chviličku ukážeme u toho streamovacího setupu, já už jsem to zkoušel, abych se hezky poslechl ten zvuk. A je to ten případ toho, kdy prostě nechápu, jak to udělali. Docela mě to i zajímá, protože používáte tyhle ty mikrofony přes XLRko a fantomový napájení, aby se to právě dokázalo rozkvitat pořádně, ten zvuk zněl tak, jak má. A USBčko mám za to, že nezvládne tolik, nebo aspoň jsem byl o tom takhle přesvědčený. Nicméně ta kvalita je opravdu v obou případech velice dobrá, zní to velice dobře. A jak už jsem říkal, je velice překvapivý to, že nepřicházíte o žádnou kvalitu ani v jednom z těch případů. Naproti tomu u toho dynamického mikrofonu, toho PodMicu USB, potřebujete, vám stačí prostě USB-C kabel, který máte v balení, ten XLR kabel nedostanete, ale pokud se podíváte tenhle ve spod, je to krásně vidět, tak můžete vzít ten kabel, já vám nic neschodím, tak, zapojeno, úplně v pohodě. A můžete tam připojit i USB, který je tadyhle bokem stranou, můžete přesto monitorovat sluchátka, tady máte kotouč na hlasitost. Je těžký, je velký, velice pěkně zpracovaný a v balení potom ještě dostanete popfiltřík, takovej, jakože ho na to jenom nasadíte, takový prezervativ
a dostanete klapku gumovou na XLR konektor, aby se vám nepoškodil, pokud to nepoužíváte, protože tenhle ten mikrofon zní podle mě úplně stejně jak přes USB, tak přes i ten XLR port, což se sami přesvědčíme, a bude toho podle mě spíš používat přes to USB, protože to dává větší smysl, ale je fajn mít tu univerzálnost, mít možnost ho použít ve více případech. Já bych vás poprosil, teďka se přesuneme tamhle ke stolu, máme to tam všechno zapojené a podíváme se, jakou kvalitu z toho dostaneme, jak to zní, jestli je tam ten rozdíl v těch kabelech nebo není a tak dále, tak dále. Jdeme tam. Tak já vás vítám v našem skromném malém testovacím setupu. Teďka mám aktuálně na rameni Rode NT PSA 1 Plus náš mikrofon NT 1 páté generace a je připojený skrze USB-C a nahrávám to tady do notebooku do Audacity. Musím říct, že už jsem pár testíků udělal, jak přes ten XLR konektor, tak i přes to USBčko, a musím říct, že je to paráda, absolutně nechápu, jak to dělají, ale dokážete dostat z tohohle mikrofonu de facto stejnou kvalitu, jak přes USBčko, tak přes XLR konektor, což je pro mě naprosto nepochopitelný. Jedna podstatná věc, tenhle ten audiotest dělám už znova a musel jsem kvůli tomu změnit i nějaký obsah recenze. Podstatný je to, jestli si ho koupíte, zlatá tečka je směr, kam máte mluvit, ne nápis. Udělal jsem chybu a mluvil jsem na opačnou stranu. Nicméně zvuk z tohohle je krásně jemňoukej, je, jak by se dalo říct, crispy, je takový, jak kdybyste udělali 4K zvuk, jo? Nevím, jak to více popsat. Je to jemňoukej, je to čistý, je to příjemný na poslouchání, ale pro jistotu si ještě uděláme záznam přes XLR konektor, abyste to slyšeli sami. Tak a teď jsme připojený přes XLR konektor do našeho mixážního pultu, je to Rode Procaster 2, Rodecaster Pročko 2, pardon, za to se omlouvám, a aktuálně opět stejný mikrofon, ale přes XLR konektor, a musím říct, že ty kvality zvuku jsou na tom hodně podobně. A myslím si, že moje cvičené ucho nepozná úplně rozdíl a sami mi napište do komentářů, jestli vy něco poznáte. My se teďka v tuto chvíli přepojíme na podmic USB, začneme XLR konektorem a pak dáme zase USBčko, abyste si sami poslechli, jak ty audia zní. Tak, teď jsme přesedleli na podmic USB, nemáme ho připojený přes USBčko, máme ho připojený do pro toho Rodecasteru Pročka 2 skrze XLR konektor, už jsem si to poslouchal, zní to dobře, přes USBčko už jsme to zkoušeli a zní to taky velice dobře, já si tím nemám vůbec žádný problém. V tomto případě chápu, že to skrze USBčko XLRko zní úplně stejně, u toho druhého to pořád ještě nechápu. Nicméně za mě to opravdu hezký, takový právě podcastový zvuk. Přesuneme se ještě na USBčko a ukážeme si, že to říkám tak, jak to říkám. Tak a v tuto chvíli jsme napojení přes USB-Cčko, jak můžete slyšet, zní to de facto úplně totožně jako přes ten XLR konektor. Musím říct, že v tomhletom pohledu, v tomhle směru jsem velice příjemně překvapený v obou případech, protože opět, jak říkám, nechápu, jak dokázali kondenzátorový mikrofon napájet takovýmhle způsobem, aby zněl tak, jak zní skrze USBčko. Nicméně v obou případech je to fantastický zvuk, je čistý, je příjemný. Musíte si zvolit pořádně mikrofon pro to, co chcete dělat, protože tenhle ten je právě ideální na nějaký silnější zvuky, nemá zas takovou ozvěnu, než by žádný z nich nezaznamenal žádnou ozvěnu, ale tenhle ten hodně eliminuje okolní zvuky, tady mi hučí počítač a tak dále, a není to v tom de facto vůbec slyšet. A ten druhý zároveň ale na jemnější zvuky, nějakou kytárku, nějaký studiový nahrávání hudby, zpěv a tak dále. Jak říkám, oba dva znějí velice dobře, jsem velice příjemně překvapený s tím, že to vůbec jde, že to je technologicky možný zapojit přes dva různé konektory, a asi bych to tady možná i ukončil, už se asi nebudeme vracet ke stolu. Napište mi do komentářů, který mikrofon podle vás zní líp, který se vám líbil víc. Jestli někdo z vás tuší, jak to Rodečko dělá, tak já se velice rád přiučím, to by mě velice zajímalo. A ode mě je to všechno. Mějte se fantasticky, budu rád za like, odběr, zvoneček, mějte se krásně a zase někdy u dalšího videa. Ahoj, ahoj.